Ahojte lidi, já jsem Semtex a jsem z týmu Fatal Czech Studio a tohle je první tutoriál na tenhle YouTube channel a dneska si ukážeme, jak změnit ukazatel myši. Takže je to jednoduché, budete na stránku, kterou budete mít v popisu videa, to skopírujete a napíšete to do vašeho prohlížeče, poté dáte galerii, napíšete si tady, co chcete, nebo si tady můžete si tady jít dolů a vybrat si, co chcete. Tak já tady třeba napíšu troll. Tak třeba tohle. Ne, tohle se mi líbí více. Tak. Download. Teďka se vám to stáhne. Můžete vypnout prohlížeč. Teďka dáte pravým tlačítkem na myši, kliknete na plochu, dáte přizpůsobit. Dáte změnit ukazatele myši. Tady si vyberete, co chcete. A já si tady dám procházet. Plocha a tady si dáme toho jeden troll. Musím najít. Tak, tady to je, otevřít. Dáme použít. A vidíte, mám trolla. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, případně odběr. Pokud vám tohle pomohlo, tak taky dejte like, případně odběr. Pokud vám to nejde, tak se mě můžete zeptat na cokoliv a já vám poradím. A asi se s váma rozloučím a čaute.